Ahoj, já vás vítám u další bedny a dneska to je helpářská, jestli to dobře čtu. Každopádně tuhle tu bednu jsem hrál asi 3x v životě a za 3 vildíky to tady hodí, pokud dojedou 500x, což je extrém u českých automatů. My starky mají taky maximálně 500x, nepředpokládám, že to dojde, to by byla fakt úplně velká náhoda. Uvidíme, co to bude dělat, půjdeme na to. Začneme sázkou 2 kilka. První dvojka fuč. První tučka. Výherní za 12 kilek. Je 800 za 3 šinky. Škoda, ten tam zůstal, ten vil tady nahoře, byl tam vidět. Zmetek jeden. Tak pojď, jste jak. Ovoce má stejný výhy. No, 5 litrů fuč, že je to jak tank. Zatím se to teda nepředvedlo vůbec. Zas tam zůstal ten vil tady nahoře. Zmetek jeden. No a vzala nám sedmičku, což je jako už kotlik. Se sázkou 200 to může přijít ta sedmička, já tam dám sázku 300. Víme, co to bude dělat teďka. To je taková. Ještě dám jednu, ještě poslední za 300. Ještě jednu. Je to tam. 1200. Žádný extrém. A nic, dám to za 200. Za těch 300 to mizí úplně totálně, ale i za těch 200 to fakt úplně jako... Fakt to mizí, když to nic nedává, no. To si budem. Tak
boxing za kilec, dáno tady 10 otoček. 400 třešinky, o něco lepšího, nějaký plátinko, aspoň jedno. Švestkovice, za 600 jsou dokonce. Jak se jim nechce těm bednám. Bárky za 2 litry, pěkný. Popevně co je čo. Opět tam jsou. Pěkně. Tak bych asi zvedl, aspoň na ty 2 kila. Pojď. To je jako jadná lákáva. No aspoň ten Vildy by tam došel. A jsou tam bárky za 4 a 3 tajemky za 3-2. Krásná točka. Jsme se dostali skoro na to svý. Ještě jsem stále v mínusu. Osm kilek. Tak to teda překvapil. Aspoň tak, 8 kilet, něco zpět. Nebude nás to tak rychle sjíždět. Pěkně. Tam všichni 800. Jsme zase na 15 800. To byl max. Dalších 8 kil. Tak tohle to byla krásná, já to jako tohle to došlo, nechápu z toho 21 liter, což je 100x. Ano, je to přes 100x za jedno plátinko, tady na to ty bedně, to já ani nevím, ale jako jaketka.
17 do plusáka. Tak pojď. To nechápu, takové jaké tu za jedno plátinko. To tady mají hodně zajímavě nastavený toto. Mrkneme tady na to, ano, je to 4x, ale pokud asi přijde. Pokud asi přijde je celkový plátno, tak je tam větší násobek, ne? Že to tady nikde nepíšou. No, v případě pavuchy se všechno ruší, no to chápem, ale jako... Jasný, no, on je to Chaos, takže je to úplně šílený počet řad. Takže díky tomu je to taková palba. Takže já si zkusím, nevím. Úplně mě to teďka nalákalo, jak to přišlo to plátinko, ale zkusím ještě těch 5 a 10 bude do plusáka. Zkusíme to, uvidíme, co to bude dělat. Se to fakt zase nezblázní ještě víc, než se to zbláznilo. Škoda. Tady zůstal bar nahoře, to ty kajas, to bylo pěkný, kdo tam došel. Kilo. Pojď. Oj, zas tam ten vlk zůstal. A zase třešinky. Šosky. Pojď. Tak to by bylo asi krutá, jaké to tohle to došlo. To bych asi nepobíjel. Řešně 800 opět. Tajomky 800. Už se jí nechce. Mám tady další třešně za 800. A už nás pomalu stahuje. Škoda. Tak dám posledních 10 toček za kilec. Je tam opět toček víc.
Tak jo, to bude dneska všechno z této bedny. Určitě můžeš zanechat palec, odběr, pokud jsi tady novej. Uvidíme se příště, mějte se. Čágo.